tady Roris Ovi koblížci, buřtík Denny řekla nejdebilnější věc na světě. Could you wish for anything more? Reálně vole, na českém YouTube není nic ikoničnějšího než tohle. Ukažte mi prstem na někoho, kdo dělá lepší content než mi momentálně teď. Nikdo. Kdo? Ano, Denčo, jsou tu i lepší lidi než ty. Třeba taková Shopaholic Adl, miluju její hauly z Lidlu, Ondra Vlček a jeho streamy s přítelkyní. Tary a vydělávání na jeho dceři, Sugar Denny, nejsi o nic zajímavější a nemáš lepší content jak někteří individuálové, Know Your Place Queen. Nejlepší youtuberka jsem já, Rorizovi hihi, posílám pusu, dejte odběr morové a zdušte.